Ahoj, moje jméno je Honza Frisch a v téhle sérii videí vám ukážu, jak správně běhat, jak správně trénovat, jak se zlepšovat a hlavně, jak si to pořádně užít. Pozval jsem si tady na to spousta hostů a hnedka prvním z nich je tady Andrejka. Ahoj. Ahoj. Tak Andy, čím začínáme vlastně správně trénink? No nějakým rozehřátím se, ne? To asi jo, tak si dám asi rozklusat. Tak jo. Tak už tady kroužíme 10 minut, nestačí to? Nebudeme se protáhnout? Stačí to. Já klušu třeba i 4 kilometry, ale 10 minut bohatě stačí. Takže se jdem protáhnout, ale důležité je, aby jsme nedávali statický stretching, ale dynamický. OK, jdem na to. Tak jdem na to. Takže první cvikem, který můžete udělat, vezmete parťáka, pokud ho máte, pokud ne, tak můžete použít strom nebo lampu, otočíte Otočka. Se. Takhle tady rozhýbeme hezky nohy. Tak, další cvik, který můžeme udělat, je takový takzvaný běžecký kankán. Vlastně takhle různě poskakujeme. OK. Další cvik, ten mám tady od Andy, tak jestli nám ho ukážeš. To je spíš na horní část těla. To víš, my tenisti. No, ty jo, pěkně mě to protahuje. No a tréninku si můžete i pěkně hrát, třeba si zakopat na začátek s balonem, pokud máte s kým. Hlavně, aby vás to bavilo. Já jsem zvyklá na menší míčky, víš? No to jo, no. Ale i ten tenis není vůbec špatný pro začátek třeba. Hele jo. To jo, dobrý. No a potom, co jste hezky rozehřátí, tak si můžeme vrhnout na běžeckou abecedu, což je základ každého správného tréninku. Super, jdem na to. Běžecká abeceda je série cviků pro zlepšení techniky. Důležité je jít hlavně na nějakým pevným povrchu. A je vlastně úplně jedno, jestli ji dáte na začátek nebo uprostřed tréninku. Většinou se teda chodí na tom začátku, ale v podstatě je to úplně jedno. A čím začnem? Já bych začal liftingem. OK, jdem na to. Důležité u tohohle cviku je jít ze špičky na patu. Není tak důležitá úplně vzdálenost jako frekvence, kolikrát to člověk udělá. Ty, já už si začínám potit. Kolik toho bude? Hele, mám připravených takových 5 cviků a jeden bonusový. Tohle je vlastně část tréninku, kde ty už se potíš, já už jsem zadejchaný, taká dost intenzivní. No pojďme na ten druhý cvik, což je zakopávání. U toho si dáváme hlavně pozor, aby jsme se moc nepředkláněli, ale ani nezakláněli. A kdo se dokáže patama kopnout do zadku, tak to dělá taky dobře. Jo, to mi jde. Tak a další je skipping. Mě by zajímalo, jak vysoko bych měla vlastně dostat ty kolena. Tak vlastně čím víš, tím líp, ale jde o to, aby hlavně člověk celou tu dobu udržel nějakou frekvenci a minimálně stejnou výšku. Jdeme na předkopávání? No určitě. My tomuhle říkáme zmrzlá náta. To sedí. Tady u toho cviku je důležitý, aby člověk měl celou dobu vlastně propnutý kolena a odrážel se z přední části chodidla. Tak jdeme na pátý cvik, což jsou poskoky. Než začnem, jak dlouhé by měly být ty úseky? No, měly by být zhruba 20 metrů, což je jedno, jestli to bude 20-25, najdeme si třeba od stromu ke stromu, ideální. Ale 20 je takových asi ideální. Tak jo. U tohohle cviku je důležitý dopadat oběma nohama zároveň. Není to tak úplně lehký na koordinaci a vždycky vlastně to jedno koleno jde vejš než to druhý. Máme 5 základních cviků za sebou, můžete si je dát jednou, koho to baví, může si to zopaknout celé dvakrát. A my pro vás tady máme jeden bonusový cvik. Ten který mě baví. No, mě moc ne, ten už je trošku náročnější. Vlastně předkopáváme tou nohou dál než tou druhou, že? Ano. Ten už je pro pořádný profíky, což jako Andy jsem teda třeba já. Určitě je. Máme za sebou rozklusání, protažení a běžeckou abecedu a teď si dáme rovinky. Jdeme stupňovaně? Jo, dáme si 3 a hezky stupňovaně, aby tam v závěru byla co nejrychleji. Tak jo, tak jsme na staďáku a dáme si nějaký pořádný úseky, ne? Hele, v tom případě já končím. Tak jo, hele, já ti moc krát děkuju a ať se ti daří. Děkuju moc, ahoj. Ahoj. Tak jo, to bylo pro tenhle díl všechno a v dalším díle se podíváme, jak běhat správně úseky.